Servus lidi, mé jméno Destra, vítám vás u dalšího dílu z měst, z Factoria. A v dnešním díle se podíváme na zabezpečení tady města budoucnosti, o pár věží, sem už nedám. A budu muset sem asi dovést další ty. Abych to řekl. No, další vlaky nebo dovést. Spíš skočit pro to. Skočit do hlavního města pro motory, protože jsem ty nemám, že jo? Ty jsem si sebou nevzal. Ty prej budou potřeba. Tím nechám takhle, to bude úplně bohatě stačit. Já dám teda pár i sem, aby se neřeklo. Nějakou tu věžičku. Plus dám teda ještě věže tady. Že nepřátelé asi nebudou úplně nadšený z toho, co tady vyrábíme. Takhle. Nějaký to světlo. To se není úplná tma. No, a zase tma bude, tak je to jedno. Tady, sem a sem. Dobrý. Máme trochu světla. Jo, od minulý díl jsem nic nehrál, takže... To a potřebu auto. Jo, mám tady. Mám tady jeden vlak. Nevíra je v tom, že každý teď to město budu muset udělat, předělat ho tak, aby tam mohl zastavit vlak. Jo. I když si říkám, že možná do některých by ani zažít nemusel. A dát ho jenom prostě do měst. Jo, tam kde se těží, tak... Tam bych ho možná ani nedával. Určitě sem. To je bezpodmínečný, tady vlastně ani nezajíždí nic. Takže sem určitě. Sice nevím kam, ale měl bych ho sem dát. Aspoň abych sem dovážel nějakou tu... Asi roboty bych tam dal, ať to rozváží robotí. Jakoby do těch vlaků, ale ať tam prostě to přiváží. A možná by si mohl vzít na starost i několik pak zastávek, že jo. Je to teda v obědu. Jdeme takhle horem. Tak. Tady taky. Objedeme a zajdeme dovnitř. Tak takhle jsem to nemyslel. Jo, teď půjdu pro materiál, který mi chybí. Dobrý den. Tak, naveste. Výborně. To je první věc a potřebuji motory, jsem říkal. Takže mám 50 motorů. To můžu nechat. A budu mít nějaký vlaky. Jeden, dva. Mám tam kolik? Mám tam jeden. Mám tam jeden. Vyrobíme pár klasických. Dáme tam další ještě dva. A to budou čtyři, páté je tam a pár jich je ještě v mostě. A jeden stojí ještě v mostě. Jen tak jakoby zaparkovaný. To. OK. Mám všechno? Mám všechno. Dobrý. Hotovo. To jsi nechtěl. Jedu do mostu. Trochu se pokochat. Jdu povypínat vlaky. Nebo povypínat. Jo, tady mám hele, tady. Tady v mostě vlak. Tak uděláme to jinak. Písek, most. Zrušíme. Zrušíme. A ty, chlapče, tě dáme do uhlí. Klasický uhlí. Přidáme, můžeš jet. Tobě. Samý. Uhlí. Můžeš jet. Tobě teda sundáme na vagón. Zrušíme.
Uhlí, přidáme, play. Palivo máš, dobrý. Plus tam je ujeden vlak, to je pravda, ten jeden mi fouknul. Mě nebaví. Co bourat nemusel. Tady to je přesně on. Uhlí. Další uhlí. Tak, přesuneme všechno dolů. A bude to v pohodě. Takže to říkám, potřebujeme klidně to. A tady to, co tady těží, ještě určitě dopojit zbytek a vlak a dovez ho dolů. Ať se to vozí tam. Jo. Nemá cenu, aby se to tady skladovalo. Jo. Já nasednu do auta. Sad jsem přeto. Jak jsem říká. Odklonil všechny, tak. Odklonil jsem všechny snad. Myslím, že jo. A jdem pryč. Jdeme tady okolo. Destru Townu. To tady je... Nevím, jestli mám posílat tuhý palivo, no. Mohl jsem dělat palivo. Sorry. Zase jsem to rozbil. Co je, přátelé? Mí se učím dál blíž, na to koukám. Nejhoré je v tom, že tady stavit linii je na prd. Tady je to strašně široký, jo. Tady když bych postavil nějaký hradby, tak vždycky lepší jenom opevnit to město a... Já už se blížím. A další věc. Budu teda potřebovat postavit... Ten, jak se mu říká, na vykládku. Což bylo docela zajímavý. A hele, jdu tady v vlaku. Takže pět jsem jich sem odklonil. OK. Tím pádem. Plně jednoduše. Ty. Město vlastně, já potřebuji myslet město. Ale asi bych tomu říkal Ostrava. Ale uvidím. Uvidím, co vymyslíte. Pojmenuju to v dalším díle. Jo. A tam to teda ten díl předtím, tak tady ten vlastně budu mít přetočený, tak točím nedle potom. A jak se to jmenuje? Uhlí. Tady dám uhlí dvě teda. Uhlí dvě. Tři, že jo, proto říkám. Říkám dvě, ale dávám tři. Tady bude uhlí tři. Tady bude uhlí čtyři. A tady bude uhlí pět. Jo? To je přesně ono. A teda, to mi vyšlo. A jednoduše. Ty vláčku. Tebe dáme. Vyhodíme? Ne, vyhodíme, jsem řekl. A dáme sem uhlí 5. Ale tady musím dát to jedno. Tady dám teda uhlí 4. To jsem nechtěl. Proč klikám na to? Uhlí 4. A tady dám, ne, nechtěl na to. Uhlí 3. Uhlí 3. Jo, tak tyhle 3 už se zapojí nahoru. Když jsem takhle dám semafor. A sem taky. Nádra. Dobrý. Se teda naplní. Jo, všechny jsou tady dole, ne, ty roboti. Pičácí. Bílé je v tom, že tady to. Jo, během chvíli naplněný. Během chvíli to doplní. A jsme v cajku. Plus teda, teď mi chybí ještě na týhle koleji vlak. A ten teda bude tady ten. Pošlu tady ten, vyhodím.
a dám uhlí 2. Já ho teda zapnu, ať odjede. Tím pádem sem dám truhlu. Důvod úplně jednoduchý. Potřebuji taky ty vlaky nějak napájet, jo? Nebo napájet. Doplňovat. Ne? Potřebuje doplňovat. Že bez paliva mi nepojedou. Tím pádem musím z nich vytáhnout všechno, co tam nepatří. Dříví nepotřebuju. Taky dříví nepotřebuju. Tady uhlí. Uhlí. Dobrý. Takže tady ten vlak je úplně prázdný. Ten nemá v sobě nic. A dám tady to. Sem. A sem. No vidíte. Další věc hotová. 5 vlaků. A teď teda ten rozvoz. Co si pamatuju, tak jeden vlak jezdil do Písku. Ne? Jeden vlak jezdil do Písku. To bylo tady. Že jo? Protože potřebuju tam vozit palivo. No palivo. Palivo ne. Potřebuje se tam vozit uhlí na výrobu. Písek obvody, písek... Písek jich pásy se ve střed. Já bych řekl, že na středu, ale to je jedno. Až si prostě půjčím vlak, nevím proč mám pětku nahoře a jedničku dole, stopnu ho, nasednu a musíme to nastavit. Jo, a jedem. Problém je v tom, že jsem zapomněl, jaký ty vlaky, kam ty vlaky správně mají jezdit. Počka, tady musím nějak šikovně. Jo, doleva, doprava, doleva. Jo, no takhle přesně ne. Dobrá, pravidlo číslo 1. Zastavíme, zpomalíme, když přijíždíme k kruháči, zpomalíme. Tak, vydáme doprava, že nechceme odbočovat. Projedeme rychle pryč. Profištíme hlavní město. Nahoru. A jsme tady. Super. Jo. Takže uhlí jezdí. Co to dělá? To si dělá srandu, ne? Uhlí jezdí na střed. Takže písek střed, takže jsem měl pravdu. OK. Já jsem se myslel správně. Písek střed. Písek střed. Dáme, play, uhlí 5. Vrátíme se zpátky. Už tam teda byly ještě zastávky pro Kladno a pro Kutnou Horu. Ne, Kutnou Horu ne. Jo, možná jo, bude to, jo, Kutná Hora to bude. Jo. Pro Kutnou Horu a pro Kladno. Plus ještě nahoře pro Zbrojovku, ne? Tam je uhlí, tam se vozí. A já to všechno nastavím na to za kamerou. Ale teď si teda uděláme... Jo. Už to dejlo. Už to zpátky. Jo, doplní se těch... Kopak to snědlo. 3 uhlí jsem propál tam a zpátky. A to jsem si dal ještě cestu navíc. Hej, někdy mi napadaj. To se mi moc nelíbí, ale tohle. To je celá dálka, ale a nemůžu tě dojít. No jo, jedna věc se musí nechat. Když podle tam jsou i laserové věže. Přátel, že nebyl nějaký tvrdý. Ale za kamerou já zprovozím ty vlaky. Udělám ty základní, abych měl jo, odvoz, právě vlak. A teď dám nějaký výzkum, aspoň ne, ještě. Třeba tohle. Potřebuju se dostat
Ne, blbý stromy. Plánujeme třeba pak raketový město postavit, to bude obrovitánský. No, to by mohlo být. Je tam potřebu projet. A nepřátelé jsou jako fakt strašný v tomhle už. To mě jako deptají. No nic. Jdem dál. Parkem kde? Ale už jsme tady. Jo, z Prahy nic jezdit nemělo? Ne. Z Prahy nic nejezdí. To je ten nejlepší dobytek, ten vlak, viděli jste ho? Ale sem jezdí. Sem Kutná Hora a je to střed, že jo, mám pravdu. Jasný. Jasně, Kutná Hora střed a Kladno střed, to by měly být zastávky, kam se vozí uhlí. Mědi teda je dost, doufám. Tady byly nějaký jatka, probíhaly. No jo. No jo. Umřeli Turety. A jako ne docela málo. Uděláme takový teda malej ten. Ty museli teda hodně trpět. Ty nemohli ani vystřelit, ne, ty jo. Jak bude rychle dole. Podle mýho teda. Jako tu je tady dost v Měděné hoře. Se musí nechat. Opravíme Měděnou horu. A já dám střih. A vrátím se zpátky nahoru. Tak jo, takže bude menší střih. Tak, jsem zpátky, krát jsem dojel. A teda, podle všeho by mělo být všechno střed. Kladno střed, odjezd. Kutná Hora. Kutná Hora střed. Další vlak odjezd. Plus teda, tady by někde měla být ta zbrojovka. A teď by mě zajímalo, jestli ty vlaky odjíždí, ale asi jo. A podle mě zbrojovka Brno Sever by tam měla mít uhlí naložený. A nejsem si úplně jistý. No, zkusíme to. Tak a odjíždíme. Já půjdu s tím, já dám teda střih a vozbu se, až tam budu. No, jsem zpátky a trochu jsem se tu projel. Tak jsem se seknul, tak je to sever to, dobrý. To není zbrojovka sever, ale zbrojovka poslední sever měď. Kdo má čuchat, že to je zrovna na měď. Jo, takže doplníme zásoby tam níž teda. Pokud si dáme kolečko teď. Zjistil jsem zajímavou věc. Na některých úsecích tady, co jsou, tak ty vlaky třeba tady, tady, tady ten a tady kus, ty vlaky jezdí naplno. Tady jsem chvilku stál, že tady byla halda ve městě, v hlavním. A pak tady. Tady jsem teda profištěl, ale tady taky jsem stál chvilku. Nebo stál. Povodost pomalený. No, vidíte. To jsem si dozvěděl. Tady taky se koukám čekádlovo. Míra je v tom, že tady se teda vykládá na dvou stranách. A jaký ty granáty tady jsou, koukám asi, co? No, jsou. Jsou úplně, úplně ne teda. Mě doplnili, to je hlavní. Náboje taky. Odnesete to? Asi ne, co? Nevadí. Nějaký uhlí odebrali. A já odjíždím. Jo, takže víme jednu věc. A já se asi nechám vyložit v tom, Destru Townu. Zkusím to teda vyhodit se tam. Auto nechám dole. A budu si složit pancíř. Potřebuji pořádný pancíř. A asi v dalším díle si pojeme trochu zaválčit. Nebo já si půjdu zaválčit. Jo, vidíte? Tady se dá projet dobře. Křižovatka funguje úplně luxusně. A už zpomaluju, protože tady se někde něco děje.
Jo, vidíte, tady jezdí strašně moc vlaků. Na TT. Jo, tady u tom Destrutownu. Jako fakt, že hodně. Když ty vystoupím. Tak. Tím pádem, hledám oblek. Oblek, štíty, pancíř, pancíř, promiň. Vlaky jsem mi nepotřeboval. Tam to nějak hodně ne, ale. 300, 400, blá, 300, blá, dobrý. Potřebuji ten pancíř, kde pak je? Je tam vůbec? Ne, nevidím, čím tady sám, že jo. Vím, že jsem někdy měl pancíř. U sebe ho nemám. Na sobě mám ten slabší. Tady to je ten starý. To je taky ten starý. Asi jsem o něj přišel. Či já ho fakt nevidím. Tady dám teda vlak. Dám vlak. Jsem tam teda vagóny. Jo, to jich je. Ale tam to teda nemám. OK, není nic jednoduššího, než se vyrobit. Co to potřebuji? 50 mimozemský artefakt. Máme. Nějaký máme. Nějaký artefakt máme. Dobrý, co máme dál? 40 procesorů. No, to si myslím, ale to si ženem. Procesory budou tam nahoře určitě. Nechte ho. Tady v truhlách budou. Vacka. Tady. Vacka. Tak, hele, máme 40 těch. A 5 modulů efektivity. Jsem nechtěl. 5. A těch je, taky bude 5. Myslím, že jo. Uka? Jasný. A to. Plus potřebuju reaktor. Ten tady těžko mám. Mám tady nějaký štít? Mám tady dva. Ty se hodí. Exoskelety nemám. Hele, reaktor mám jeden. Se taky hodí. Pumpu nemám. Potřebuju artefakty zase. To je jasný. A potřebuju ty procesory. Ty jsou tady někde. Tady. Tu stovku potřebuju udělat dva. Řekl bych, že jo. A potřebuju štíty. Jsou tady dva a dvě baterky. Mám. Dobrý. Takže reaktor druhý. Motory nemám, elektromotory. Seženeme. Elektromotory by měly být tady. Posledních 18. No to jich moc tady nemáme. Dobrá. 22. Oni mi ukradnou těch 18 tady. Tak. A vyrobím si, kolik potřebuju? 31. To je hezký. To mě teda moc nepotěšili. Takže 30 takhle. A potřebuji na to zase procesor. Mě to zajímalo, kde jsem nechal ten oblek. Exoskelet. Si vyloží procesory. By měl být úplně v pohodě, ne? No, to je jedno. Tak, ale to můžu dát teda pryč. Hodím klidně sem. Přejdu, už máme čas. Už přetahuju. Dobrý. Ještě nějaký štítra. Se vyrábí, to je v pohodě. Baterky taky nepotřebuju. A jdem ho složit. Si tenhle, ty vem, foj. Já si teda tenhle schodím. Oblíknu si ten prázdnej. Reaktor. A baterky, naběhání a štíty. Teď mi to utáhne dva ty. Dva utáhnou to, takže ještě jeden můžu. A pak jsem nahranej. A neběhám rychle. Mám jenom jeden ten základní, takže ještě jeden bych podl. Jo, určitě ještě jeden. A teď mám kolik? Teď mám tři. Ale čtyři ty. Jasný. Tady jsem dám ještě jeden exoskelet a štíty akorát. Budu teda o něco pomalejší než s tímhle. Jo, myslím, že jsem o hodně rychlejší, ale zase budu mít to lepší odolnost. Tak v dalším díle teda se pojem se teda být. Dobrý, tak jo, já se vám
Já doufám, že se vám tenhle díl líbil. Jestli máte nějaký nápady, co jakoby můžeme pokračovat dál. A tak mi napište. Já teda určitě budu chtít bojovat, protože bude potřeba se trochu pobít s nima. Za prvý jsou už moc rozlezlí, tak jako mám takový pocit, že mě napadnou. A musím zničit tu křižovatku, a tady bych chtěl učistit tohle a prozkoumat to doprava. Určitě. A tady dole jsem měl postavit sloupy a aby tady udělali průzkum. A to jedno, to nechám na příště. Tady to určitě vyčistit. Nebude špatný. Tak jo, tak se mějte. My se uvidíme u dalšího dílu. Takže čau. A držte mi palce. Takže ahoj.